česky mluvím už 20 let, to mi jde, na to byste se urazili. Já se vás uvítám, můžeme vyprávět holicky dneska večer? Já vás nečujem, můžeme vyprávět holicky? Asi mluví hlasitě. Můžeme vyprávět holicky? Konečně už vidím, pokud to ty lidi mají. Na začátku moc nemluvili, pak se rozmluvili. Takže ještě jednou krásný hezký večer, maminky, tatínkové, dědečkové, babičky, bratry, sestry, všichni, co tady jste. Dneska je takový velký večer pro vaše děcka. Předtím, než ještě začneme vyprávět trošku o historii letní muzikálové školy, bych chtěl přivítat mojich vzácných hostí, kteří za mnou dojeli až z Prahy. Jak se říká, umělci dojeli až z Prahy. Takže prosím, přivítajte muzikálového herce v mnoha muzikálech, Mídlový princ, seriálech, Děti ráje, prostě je toho hodně, v čem Petr Kudhajl hraje. Petr Kudhajl! Také tvář Československo má talent, myslím, že jo, Peťo? Dále, moji kolegyně z muzikálu Děti ráje, taky v mnoha jiných muzikálech, teď si všechno nespomenu, Jenny Chatty! Děcka má velice moc oblíbená, iba došla, asi včera dojela. Objavila se u oběda, děcka začala být... Promiňte, dál se to dál, takhle řdali tam ty děcka. Asi všichni tady na Slovensku poznáte, já jsem teda nikdy nepoznal, Dominiko, sorry. Ale na Slovensku hrozně známá, bacha, v Prahe teda se začíná být hrozně známá, všechny hlavné role bere Absolonovej, bere Čákovej, dokonce už ulicí Bílej, teda se objevuje v nové muzikály. Dominika Richterová! Asi seriál, co? My odvíjeme, myslím, že teda z největší. Takže toto jsou moji vzácní hosté, který dojeli až z Prahy. Uměl. A teď jeden můj nejvzácnější host, kterého si hrozně moc vážím. Legenda českého filmu, legenda českého, ne českého, dokonce československého, kdysi asi dva roky zpátky, raditel Slovenského národného divadla, muzikálový zpěvák, muzikálový herec, tanečník, režisér, choreograf, a asi náš československý panišníkov, pan Vlastimil Harabes! Dobrý večer. Já jenom bych, Braňa, tady opravil, víte, řeknu vám takovou příhodu. Jsem šel do divadla, že se vždycky představuju sám, jako jo. Protože jsem šel do toho divadla a taková skupinka, která šla na hlavní nádraží, dnes už cizinců křičeli, pán umelec, dajte nám nějaké peňážky. Tak já vždycky musím tady drobný v kapse, tak jsem jim nasypal ty peníze a oni křičeli, a děkujem vám, pan Bartoška, děkujem vám. Takže já se jmenuji Vlastimil Harabec, dobrý večer. Takže pan Vlastimil Harabec alias pan Bartoška. Samozřejmě mezi námi vítám a je představitel tohoto města, pana primátora Zdenka Čambal. Tak to jsou moje hosté. Tento večer se volá večer muzikálových hvězd. Tohle moc nejsou hvězdy, jo? Oni jsou sice známí, ale hvězdy dneska večer přijdou. A to bude až za chvilku. Ale předtím bych se chtěl samozřejmě poděkovat městu Holíš za poskytnutí těchto nádherných prostor. Prosím, zatleskajte. Děcka si to užívali. Samozřejmě to díky panu primátorovi, za co jsem hrozně vděčný, že nám poskytnul prostor. Samozřejmě děkuji celému štábu, co mi pomáhali, cvičitelé, Máša, Tereska, David, holky, maskérky, Erika, Petra, Miša Ondrisková, Jaňa Láni, který mi fotil, moji rodiče, které dětskám rozdávali jídlo. Hrozně moc děkuji všem, že mi takto pomohli, že ten letní muzikálová škola se mohla uskutečnit. Trošku komolím, promiňte, ta záhoračtina je těžší jak angličtina trošku někdy pro mě. Takže trošku komolím, trošku drmolím, ale já věřím, že to zvládnete. Tak tohle je poděkování, zatleskajte jim všem, prosím. Děkuju moc. Jestli ještě nesedí někdo, jsou tady dvě místa volná, abyste si sedli, abychom zaplnili do posledního místa. Čau, Emily! Čau, Gimme Five! Čau, výborně, konečně po dvou týdnech mi dala Gimme Five. Takže to je malá Emily.
Teraz trošku historie, já vás nebudem dlho nudit vyprávěním, ale chcem, abyste věděli vlastně, protože vy rodiče vlastně nevíte, co jsme na letní muzikálové škole robili. Děcka vám to asi vyprávěli. A proč vůbec letní muzikálová škola vznikla? Vznikla proto, protože já sám jsem holičan, zešel jsem od táto a měl jsem sen. Měl jsem sen stát se hercem. Paní Štermecká to je, to byla moje paní učitelka. Kde jste, paní Štermecká? Moja paní učitelka v mateřské školky, zdravím moc. A říkám, kam to začalo? Začalo to od školky a já jsem si povídal, že trošku něco tomu holíču musím splatit. Není to o penězo. Samozřejmě zaplatili jste si velké peníze, já vám za to děkuji. Ale věřte tomu, že jsem si to zaplatil plno věcí. Obědy, cesty, je to hrozně moc. Tak ještě musím připomenout, že umělci dneska jsou za cesták tady, co jsem musel zaplatit. Takže vlastně budu dneska tady zpívat zadarmo. A je to taky z jednoho prostého důvodu, který vám za chvilku oznámím, ale to až za chvilku. Takže historie letní muzikálové školy byla to, že jsem chtěl trošku splatit klub voličů. Děcka se přihlásili, počítal jsem 15 děcek, bohužel nebo bohužel došlo 36 děcek. Byly tam děcka dokonce z Kanady, víš, Sofie, z Kanady, měli jsme tam děcka z Prahy dokonce, taky Sofia z Prahy, máme tam děcka z Brna, Holíš, Trnovec, Skalica, zapomněl jsem něco? Kbeli, super. Takže já říkám, že už to byla trošku taková mezinárodní škola, na co jsem vděčný. Pan Harapec je taky raditel mezinárodní školy v Prahe. Pane Harapec, jsem taky raditel holické mezinárodní školy. Takže vám sahám na paty. Jednou trvá zvolení národní umělec, jak pan Harapec, ale to si počkám ještě na legendu. OK, takže letní muzikálová škola vznikla takto. S dětskama samozřejmě, za dva týdny nenaučím ani zpívat, ani tancovat, ani hrát. Naučím jich trošku nějaký úctě k sobě. Učili jsme se to, ještě pochválím hrozně děcka, máte jich hrozně vychované. Já jsem čekal, jak dnešní generace a starší vyprávěla furt, ty děcka jsou dneska nevychované, nic nevědějí, nic nechcou, jsou lenivé, iba na počítače. A teraz nekecám, děcka hrozně poslouchali, samozřejmě, kdyby to lezlo na nervy. Počuji těch 36 děcek furt vyprávět celý den a kričat. Děcka, zakryčte, jak jste kričali! Toto mě robili třeba z 8 hodin denně. Já jsem to vydržel. Špendlík! Nepočívají už moc, mají konec. Takže špendlík bylo naše heslo, když museli být ticho. Byli ticho. A skutečně nekecám, nejsou to zpratkové, jsou hrozně vychovaný, věděli poslouchat. Dokonce i malý šestiletý děcka, s kterýma jsem sice největší potíže, ale věřte tomu, že po dvou dňoch se tak přizpůsobili, za co jsem hrozně vděčný, že jich slušně vychováváte. Takže vám děkuji za to, že jich slušně vychováváte. Zatleskajte si vy. To je jedna věc. Dále jsem jich počul tému, že si mám být za svým snem. Já jsem se pýtal na jejich sny, začínali jsme každé ráno, že jsme si říkali, čítali knížku Malý princ, alebo holínské návrácké pověsti. Malý princ byl trošku na nich těžký, na těch mladších, tam jsem jim vysvětloval různé věci, co mě zaujalo, že různě rádi si čítají. Já doufám, že čítáte, protože to je hrozně důležité pro nich, aby se oni rozvíjali. Čítáním jim rozvíjá vlastně fantáziu a jsem rád, že děcka si čítali. Hrozně jsem za to moc rád. Ale proč to říkám? Učil jsem jich, aby išli za svýma snama, tak jak já jsem kedysi išel za svým snem a byl jsem, věřte tomu, odrazovaný hodně ve škole. Braňo, ty se nestaneš hercem, ty přece nemůžeš holý čas stát hercem. A představte si, postavil jsem se vedle Harapese. Je to tak? Dneska vedle něho stojím na jevišti, sice nejsem národní, ale jsem karlínským a podobným divadlem, občas si zahrajem, občas něco umím, dostane na to zaplatěné, ne moc, ale žijem z toho a jsem šťastný. Takže já jsem děcka učil, aby vyšli za svým snem, celý věc zubárkama, herečkama, modelkama, neberte jim jiný sny. Nech si jdu za svým snem, a i když je to divný sen, anebo šílený, neberte jim to. Věřte tomu, že raz se to na nich sen může stát skutečností. O to vás prosím, abyste ty sny teda nebrali. To je pro vás jen taková rada. Co mě najvěc potěšilo, bylo asi vystoupení včera, možná pro mě víc jak dneska, protože dneska jste rodiče, budete jich podporovat. Byli jsme v domově důchodců, tady, v našem. A co mě najvěc potěšilo, že dneska se zaprvé nebáli vůbec. První potěšení, že se bych naučil stát před lidma, nebo já jsem. Hrozně vděčný jsem za to. Další věc byla, že oni si, myslím si, že si jich vážili, nechcem kecat, ale išli za nima, latkali jich a ty starý lidé, starenky, babičky, dětkové, začaly kladat o tom vystoupení. Dokonce jak je možná to ještě, jak jsme tam došli. A já jsem možná toto vystoupení radši, jak dneska, protože dneska někdo vám dneska budete na toto smoltání. Uvidíte,
trochu starší člověk. Cítím už tu samotu, už moc chodit nemůžem, občas už z postele nevstávám. To pan Harabes dneska řekl, no jo, to já ještě skáču jako mladík, jo, jo. Ale on to má nacvičené za těch několik let, já ne. Takže já jsem byl šťastný, že jsme vystoupili před těma staršíma lidma, že oni si toho vážili, já jsem si toho vážil, takže říkám, pro mě to vystoupení bylo včera premiéra, dneska to bude pro vás premiéra, mě se těším samozřejmě na vás, aby se vám ukázali. Vy musíte odpustit nějaké chybičky, nešlo to úplně zvládnout, máme i zvuk, hrozně těžký, protože bohužel jsme neměli tolik času zkoušet, měli jsme chvilku, ale já věřím, že zvukár je samozřejmě z Prahy, z muzikálu Děti ráje, že jim pomůže, co to bude. A vy to dopustíte, každou chybičku, která bude. Či to bude tak, či to bude tak, já se budem snažit. Maminky mávají furt děťom, no jo, oni se už těší, já už nebudem moc vyprávět. Teraz je ještě moje milá povinnost. V těchto dňoch slaví svoje jubileum. Asi víte, kdo? Harabes. Můžete to zazvat, on je naučený na svoje jméno. Po něm křičí takhle, buď Bartoška nebo Harabes. Já bych pozval pana Harabese ještě jednou sem ke mně na jeviště. Slaví významné jubileum. Chtěl jsem říct 18, ale to ještě není. Je to 70 let, si představte, že už tančí, zpívá. To jsou Holoučany, vidíte. Takový aplaus měl ani ve středu, ale u kůry národ máme, že jo? Tady je jedno. Takže ještě jednou! Já děkuji moc. Samozřejmě chcem pozvat pana primátora, který by mu rád zablahopřál a přišel k nám. A ještě moje děti, pojďte sem. Moje děti, pan primátor, dětská překvapení. Nejdřív dáme slovo panu primátorovi. Takže dovolte mě, aby som vás všetky privítal v mene mesta Holíč. Mám úprimnú radosť, Braňo, že tu takto stojíš, lebo som častý návštevník tých pražských muzikálov, či je to na Broadway, v Paládiu, keď som ťa videl asi rok a pol naposledy, si tam hral v Bídníkoch, super. Áno, to je bomba, čiže mám radosť, že teda je aj tu v Holíči, mám radosť, úprimnú radosť a myslím, že vy všetci, že poctil tieto naše nové priestory aj hviezda formátu, takého, aký pán Harabes drží. A som rád, že z tohto miesta nielen mene svojom, ale vás všetkých, ktorých je tu plná sála, mu môže zavinšovať tomu peknému levelu druhej zrelosti. A som presvedčený, že tú radosť z toho pohybu, z toho vyjadrovania, toho cítenia toho pohybu, že bude ďalej odovzdávať tým mladým a že aj keď má už pozíciu a funkciu direktora, že vždycky si zaspomína na to, čo ho urobilo slavný. Takže všetko dobré. Já děkuji pánovi primátorovi a též dětská jdeme my. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milí blízče, hodně štěstí, zdraví. Jsem jich naučil já. Já děkuji. Děkuji děti, jdeme se to zadu připravit jako skvělí herci. To je vlastnoruční kresba od Lucinky Steinerovej. Ještě se vám jdeme připravit, dáme ještě dozadu. Ještě dozadu vám to. No. Takže já děkujem, takže také oficiálně máme za sebou a já myslím, že zkusíme program. Jak jsem říkal, teda jsou hvězdy, ale potom budou ty největší hvězdy dnešního večera. Takže já bych teraz moc rád privítal na pódium Jenny Chatty a hned po ní Dominiku Richterovou, které si dají spolu duet. Takže prosím, Jenny Chatty! Krásný dobrý večer, ahoj. Já moc děkuji za pozvání a Braňo teda klobouk dolů, protože přece jenom uspořádat takový muzikálový tábor není taková sranda ohlídat tolik dětí, když nemá s tím zkušenost, přece jenom je to umělec. Takže ještě jednou potlesk pro Braňa.
No a já bych vám zaspívala, když jsme teď Pražáci, nebo já jsem teda z Moravy, takže já to tady mám vlastně blíž domů než do Prahy, ale aby jsme byli trošku mezinárodní, tak jelikož jsem napůl Italka, já bych vám zaspívala jednu italskou krásnou písničku od zpěvačky Patty Právo z 60. let, La Bambola. Thank you.
Čandy a Dominika Richterová. Já jsem si s nima chtěl teď zpívat, ale bohužel po těch dvou týdňoch už tam není nic, takže zpívat nebudem. Sorry, Domi, spolu jsme měli zpívat. Takže to byli moji dva hosté a teraz už trošku nevážnější. Já moc o těchto věcách nerad vyprávím, ale bohužel je to život a děje se. Děje se v životě strašné věci, zlé věci a my musíme čelit tím, že my budeme vlastně veselí, protože když jsme byli všichni smutní, tak se nám asi na ten světě nebude darit. Je to věc, která není příjemná, ani mě se to neříká dobré. A já věřím, že všichni to pochopíte, že tyto věci se těžko vyprávějí. Já bych chtěl pozvat svého vlastně hlavního hosta dnešního večera, pro mě dnešní největší hvězdu, než všichni ostatní. Filipku, půjdeš ke mně? Filipka Lísala, pojď Filipku. Vy mu všichni zatleskejte. Nevím, jak mám vyprávět o takovýchto věcách. Já prostě iba vím, že ten život, tomu, komu nadělí, tak je to těžší věci, než máme my, který máme to štěstí, že nemáme tak těžké věci, že tyto lidé potom bývají mnohem silnější než my. Promiň, Filipku, já jsem teda sami noha trošku zvrtla, promiňte. Že prostě ty budeš mnohem silnější než my všichni. A to je na tom životě hrozně úžasný. Ještě jednou zatleskejte Filipkovi. Já nevím, co mám vyprávět. Já bych si se rozhodoval, že na možný projekt muzikálovou školu, že jsem nevěděl o Filipkovi, zavolali mi to kamarádky, že či bych něco takového i pomohl s něčím. Samozřejmě já jsem pro tyto věci otevřený, proto i dnešní představení je vlastně bez vstupného, i když jsme mohli dát vstupné, protože říkám, že vystupují tady významní umělci. My jsme se rozhodli bez vstupného, ale já věřím, že jsou mezi námi lidé, který trošku pomůžu ten trápení, který mají rodiče, kde se musí snažit. Chceš si Filipku sednout, nebo ještě to vydržíš sednout? Vydržíš, že? Jsi šla, výborně. Chcel bych jim trošku pomoct, malou cestu, já vím, že to není moc. Já jsem si vymyslel takovou věc, když se všichni postavíte, pod svojima stoličkama najdete obálku, každý. Odlepte si ju a když budete tak hodní, klidně euro, 10 centů, každá kačka, každé euro malinké pomůže. Kdo nemá, trvá se u sebe a pošlete tam dobré slovo. Já budu za to vděčný, keď se každý zohnete po tu židličku, tak tam každý tu obálku najdete. Všetci. Na každé židličce je nalepená. Umělci samozřejmě darujovali už svojima honorářema, ty se nemusí zrovinat. Já budem šťastný, když tady aspoň trošku vyberete. A říkám, kdo nemá peníze u sebe přímo, dobré slovo alebo něco. To, co vybereme, se všetci dozvíte samozřejmě po písničce, to spočítají u moje kamarádky. Když máte tu obálku, všetci, vytáhnu to, já doufám, že máte. Když tam něco vložíte, prosím, postupně všetci tu obálku pošlite směrem doprava, po moje ty. A vyzbírají to moje tady dvě kamarádky, které vyzbírají ty obálky. Jsem vám za to vděčný, aj Filipek. Ne, že by on to chtěl, ono to vůbec totiž neví, ani rodiče to nevědí. Já to přísám na to, že jsem Braňo a na svýho malýho, že prostě ty věci nikdo nevěděl, to jsem si vymyslel, to nevěděli. Takže já vám děkuju, Filipku, moc si sednou. Ten večer je dneska pro tebe, vy mu zatleskejte po cestě dolů. Já ti moc, Filipku, děkuju, že jsi to zvládnu. Takže,
To byla ta těžká věc pro mě, já doufám, že jsem to moc nezatěžil. A teraz bych už rád privítal druhého hosta. Privítajte Peťu Kuthajla! Tak dobře, tak jsme se něco dozvěděli, já moc držím palce, mám v rodině podobnou zkušenost a vím, že se dá velice hezky bojovat, takže jdeme na to. A já dám písničku, za kterou jsem taky kdysi bojoval v jedné pěvecké soutěži a dostal jsem se do krásného finále, tak já vám ji teď zaspívám a potom si dáme jednu, kterou budete určitě znát a kterou si zaspíváme úplně všichni. Takže první písnička se jmenuje What Do You Want From Me a myslím si, že někteří určitě budete znát. Když mi trošku pomůžete dneska, tak to bude skvělý. Sha la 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 la
Děkuji, já si ještě na to budu pravděpodobně poznání. To se nás nevěděl, nebo se nás nevěděl. Petr Kudál, ještě jednou! Já jsem teda chtěl už brát výsledek, bohužel jste skvělý, ta sbírka je obrovská, aby se za podívat, nespočítali jsme to za dvě písničky, takže potlesk ještě jednou vám, děkuji. Výsledek za nás je velká, je připravený umělec velkého jména, náš oslavenec, pan Harapes, který vám též dneska zaspívá. No tak dobře, tak já vám zaspívám píseň Ubohá kudrů, což je z představení Prstení pana Nibelunga, divadla Semafor. To představení vymyslel pan Jiří Suchý, muziku složil Jiří Suchý, scenografii vymyslel Jiří Suchý, kostýmy navrhl Jiří Suchý, režii má Jiří Suchý a hlavní roli hraje Jiří Suchý. Tak. A já tam vystupuji v roli Rapsoda, což je takový vlastně průvodce tím dějem toho představení. Já jsem najednou vyprávěl jednomu kolegovi, že se ptal, co tam dělám, já jsem říkal Rapsoda a on říkal, víš, co to je Rapsod? To je takový člověk, který se naučil, musel umět v dávných dobách vyprávět určité příběhy a nesměl se o nic jiného zajímat. Jenom umět vyprávět po kraji ty příběhy. A proto se říkalo, že je blbej jako Rapsod. Tak jsem říkal panu Suchýmu, aha, já už vím, proč jste mě obsadil. A on říkal, ne, já jsem to nevěděl, tohle tu historii. Takže vám zaspívám z toho jednou tu písničku. No, poprosím. Štyrku! Já jsem čekal, že budete ještě jednu třeba dávat, nebudete. OK, pan mistr Vlastimil Harapes. Čerstvej sedmdesátník, za tři dny, za čtyři. On to nerad slyší. OK, tak to byli moji umělci, já doufám, že se vám všetci slubili. Chcete ještě někdo zaspívat? Ještě máme čas, počítáme furt.
fakt furt počítáme. Kdybyste někdo měli nápad, že zaspíváte, já nemůžu. Po těch dvou týdnech to nejde. Jo, tak byste se stál, takže byste. Jdeme, můžete, chtějí. Tak to bude asi z toho samého, tam je ještě jedna nahrávka jako trojka, jo, teda. Pro zvukaře trojka. Pro zvukaře trojka. Ta písnička se jmenuje Trojka, to je zavádějící název na Slovensku. To se jmenuje Soumrak bohů. Pane Wagnere, S potěšením vám hlásím, že soumrak bohů se nekoná, zatímco soumrak lidstva je na dohled. Když soumrak bohů se nekoná a přesně jde se spát, když soumrak bohů se nekoná, a není nač se ptát. To proto, že soumrak bohů je na dohled, co na plat, že zemský ráj to na pohled. Soumrak se zakryje, to, že už tady je, zříme. Cvět slzy poliká, ach běda, předměna, že se nám vymyká, co se nám onde se zloději vloupali do bytu, protože se vloupali, no přece, aby tu ukradli, co se dá, voláme do noci, do duše, do sedá, emoce bez moci, ztrácíme naději, doufáme zbytečně a zatím zloději dopluli bezpečně. Ozonovou dírou do daňového ráje. Končíme jinak, než stojí sám, soumrak bohů se nekoná. Soumrak bohů se dneska říká ráno, budou dál až spadne opona. Stačí pouze dát prsten na nepravou ruku, to se může stát, jak by ne. Celá ta nádhera Richarda Wagnera jako dým se rozplyne. La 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 la, jako dým se rozplyne. To je dobrá zpráva, potleskáme si. Můžeme se znamenat, že můžeme to spočítají. Já to nebudu natahovat, počkáme, nebylo to takto ve scénáři, bohužel peněz je moc, nebo bohu dík, peněz je moc. Jsem vděčný vám, kláním se vám. To je dobrá zpráva, že jsme ještě zůstali půl hudba, ještě máme půl srdce, to je dobrá zpráva. A ta dobrá zpráva je ještě druhá, že teda zde jdou ty hvězdy. Hvězdy muzikálového večera. To jsou oni. Mlčíte. Špendlík. Umíte to šetřit. Furt je špendlík. Furt je špendlík. Zatleskejte hvězda muzikálového večera! Thank you.
velký pán, kdo jsem já, to nemají pochybí. Oh, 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 that's a better guy.
Já moc děkuju. Dneska děkuju, my ještě nekončíme. My máme ještě něco pro vás. Ještě chvíli počkáme. Filipku, já jenom řeknu tu sumu. Chceš to vědět? Je to bomba. Holičany tě miluju. Je to 1147 euro! A 1118 český! Samozřejmě nemáme šek, toto je šek, potom předáme osobně. Filipe si s náma teda zaspívá, doufám, že všetci, pár přátel, s tím se s vámi rozloučíme. Ale ještě předtím, než se rozloučíme, děcka, já vám předám diplomy. Všetci jste absolvovali, všetci jste prošli, prázdniny začínají. Diplomy nebudeme asi postupně rozdávat, protože by to bylo dlouho, my si jich rozdáme tam, jo. Předává mi pan Harapes, pan primátor, Peťa Kudha, Jenny Chaty, Dominika a možná a já. Takže špendlík. A i rodiče se to naučil, vidíte, doma můžete křičat špendlík furt. Filipku, jdeme na to, pár přátel, já potom všechny naše umělce a jdou k nám s Filipkem. Já si toto takto odložím, tady ten můj scénár. A jdeme na to. Thank you.
počkejte. To si to zaslouží. To je Pavel Mladý, nás budete do 2-3 měsíce. Dneska to je pro vás a pro Friza. Já děkuju za všechny. Děkujeme, krásný hezký večer. Krásný hezký večer. Vydárné otevřítá vás, protože si dál těchujeme. Gratuluju ke dětěm, či máte chvíli, která jsou se dělá, to ne. Teda jsou umělci, kam jdete děcka? Už nemám nad nima moc, jsou vaše. Děkuju všecky, děkuju. Děkuju moc. Děkuju.